Během prvního dne soutěží byly 4 finále, ve druhém dni 5, včera také 5 finálových závodů, dnes tedy 7. Třetí z 5 rozplaveb na závod 200 metrů prsa žen je teď před námi a také je před námi Martina Moravčíková. 2:30,03, to je čas Martiny, to ji vsazuje do dráhy číslo 7. Ve čtvrté dráze bude Fanny Leclízová z Belgie. Tam vstupuje časem 2:25,92. Tam už by to, kdyby napodobila tento vstupní čas, tak by to na postup bylo. Je tam také Bodžiatová v dráze číslo 5. To je velice zkušená závodnice. Zase je tady nejeden mezigenerační souboj. Mezi nejstarší a nejmladší závodnicí v této rozplavbě je plných 9 let. Martina Moravčíková plave v 7. dráze a ten první bazén zvládá velice obstojně. Mohla by tam jít klidně i do 3. průběžného místa. A zatím ve 2. dráze je to, ano, Finka Jena Laukánenová. Tady je to docela osobité, protože dvě sestry, Nora a Jena, plavou vedle sebe. Jsou to sestry z Finska. Je to pro ně první a druhá dráha. Takže máme tady nejblíže kameře. Rozdíl věkový mezi těmito sestrami jsou 2 roky. Jena zaplavala nejlepší čas po té první 50, Nora byla 3. Jak to bude po stovce, možná jedna ze sester, který v té první dráze vypadne z té průběžné trojice, také že ano. Ale Jena si průběžné první místo hlídá a je tam docela slušný náskok do té druhé poloviny. Martina Moravčíková po první 50 v druhém místě, po stovce 4. Na závodnici na 3. místě ztrácí necelé 0,2 sekundy. Druhá, čtvrtá dráha, tak Fanny Leclízová tam z Belgie teď nasazuje. Ten 3. bazén pro ní bude výborný. Skvěle protáhla to tempo a po 150 metrech je na prvním místě. Dokonce má 0,5 sekundy na svou finskou soupeřku. No, pozor na to, ten 3. bazén. Leclízová zvládla za 38,1. Přičím minimálně o 800 rychleji, 8 desetin sekundy rychleji, než by kdokoliv jiný. Závěrečné metry. Pozor na to, 7. dráha, zase se tam dotahuje Martina Moravčíková. Byla 3. po 150 metrech, teď to vypadá i na 2. místo, protože Fince tam docházela síla, Jena Laukánenová se propadne naopak. U Martiny Moravčíkové to bude 2. čas. Dvě 30:17 čas Fanny Leclízové. Martina Moravčíková 2:30,5. Je to zhruba o 0,5 sekundy horší čas, než čas, který Martina vstupovala do soutěže. Každopádně si ten čas zapíšeme a budeme ji sledovat, jestli by s tím nemohla postoupit do odpoledního semifinále. Jena Laukánenová to